Jan Boudný, nejsi náhodou k***op? No za k***y nás označil už Miroslav Kalousek, ale když to někomu dělá dobře. Dobrý den, jsem Jiří Kadeřávek, jsem rodilý Brňan, programátor, analytik, manažer, trenér a otec pěti dětí. A mým šestým dítětem je Pirátská strana. Pan Svoboda píše, musím se zeptat, proč jste zvolil zrovna název Piráti? Ve mně to evokuje i hned zloděje. Kdyby se třeba politická strana jmenovala zloději, měla by také takový úspěch? Jaký je rozdíl mezi Piráty a zloději? Pomineme-li loď a moře? A jak Piráti pomáhají lidem? Víte, pane Svobodo, Pirát je označení, které nám dal vydavatelský průmysl. První pirátská strana vznikla ve Švédsku a jsme tedy součástí mezinárodního hnutí. Skutečně název Piráti může v někom evokovat zloděje. A právě proto k nám nikdy žádný zloděj nevstoupí. A právě proto máme stranu plnou odvážných a poctivých lidí, kteří chtějí pomáhat lidem v politice. Petr Křivánek. I ty Piráte, jdi dom. Pane Křivánku, doma jsem už kvůli kampani 3 dny nebyl, takže děkuji za cenou radu a po zbytek neděle se jí hodlám řídit. Jan Boudný. Nejsi náhodou k***op? No za nás označil už Miroslav Kalousek, ale když to někomu dělá dobře. Pan Snítil píše, založit tuhle stranu byla hodně velká kravina. Víte co, když tu některé komentáře na sítích, tak mě to také občas napadá, ale na druhou stranu cítím odpovědnost za budoucnost svých dětí a tak se musím přes tyhle jízlivosti a nenávist přenést. No a když vidím výsledky Pirátů, tak si myslím, že je to vlastně jedna z nejlepších věcí, které jsem v životě udělal. Pan Vykoupil. Za chvilku mi bude 70, díky za šanci na hodně změněnou budoucnost. A posílá mi tu screenshot starším lidem nad 70 let odebrat řidičské průkazy, odebrat volební právo, doporučit nechat ve svém bytě bydlet mladé lidi, ukládat do společných hrobů. No, návrhy Pirátů lze nalézt ve sněmovních tiscích, ale s takovými bláboli se tam tedy rozhodně nesetkáte. Nejsme asociální z rudy, jak se nás snaží konkurence vykreslovat, která se vám snaží vládnout pomocí těch nejnižších pudů strachu a nenávisti. Martin Otoupalík. Udávat si i vyhuleni. Zřejmě narážíte na to, že bráníme peníze daňových poplatníků na nejvyšším stupni naší správy, tedy u evropských orgánů. Já si vypůjčím jednu báseň, která krásně sedí na toho pána, co si nechá vyplácet 100 miliony dotací na svůj osobní účet. Je to báseň Karla Kryla. Demokracie rozkvétá, byť s kosmetickou vadou. Ti, co nám kradli po léta, dnes dvojnásobně kradou. Ti, co nás léta týrali, nás vyhazují z práce, zaměstnanci brněnských Delta pekáren vědí své. A z těch, co pravdu říkali, dnes nadělali zrádce. Pane Jiří Crhonek píše, jste opravdu k smíchu, fňukáte zde kvůli údajnému sledování přes dálniční známku, které ani nezačalo. A to v době, kdy jsme vlastně už každý sledován na každém kroku, dnes a denně skoro od narození až do těch dnů posledních. Opravdu k smíchu. Víte, je velký rozdíl mezi dobrovolným sdílením dat mezi vámi a vaším obchodním partnerem, například Googlem, a tím, když si ta data o vás chce obstarat stát. Protože když už stát některá data má, tak může někoho napadnout, jak je použít či zneužít. A proto musí být sběr dat jasně podložen a jejich použití minimalizováno. A to je to, o co se Piráti v politice snaží. Pan Volavý. Piráti je jen další brand pro dobrou obživu v politice. Upřímně, mají se snad ti hoši špatně? No, označení Piráti vymyslel vydavatelský průmysl. Politika je v našem podání práce jako každá jiná. Je to práce na více než full time, je to práce s daty, je to práce s legislativou, je to spousta vyjednávání. A po vás přece taky nikdo nechce, abyste pracoval zadarmo. A pokud chceme, aby jsme si v této zemi vládli sami, tak to prostě někdo dělat musí. No a my se snažíme to dělat nejlépe, jak umíme. Já vám děkuji za pozornost, za to, že jste si vyslechli, jak to mezi politikem a občany na sítích občas chodí. Nezapomeňte, že svobodu si nelze koupit, že tu si volíte a přeji vám krásný den.